Ahoj, tak tohle video je pro Honzu Režního. Chtěl ukázat nějaký zvuky, nějaký solíčko a tak, jak zní chorus a podobně. Takže jdeme na to, Honzo. Samozřejmě je to pro všechny ostatní, který by tohle video mohlo zajímat. Já teda krabičky mám zrovna ve zkušebně a tady doma mám jenom tenhle ten efekt G3X od Zoomu, jo. A tam jsou, je tam mraky zvuku, ale samozřejmě krabičky kytarový jsou vždycky lepší, takže spíš bych doporučoval nějaký ten pedalboard, než takovýhle ty levnější multiefekty, jo. Ale dá se to použít a když jsem línej sebou brát něco většího nebo víc krabiček, tak do hospůdky si beru jen proto, že to je malý, když se mi to jde pod stůl, já to můžu šlapat a ty zvuky to napodobí, no. Takže Honzo. Chtěl jsi slyšet chorus? Takže zapínám chorus. Taky se dá různě štelovat a hodí se spíš na takový ty pomalý pasáže. Jsem ti dával nový struny, jak mi to moc neladí. Bez chorusu. I rozlaďuje, když se dá moc, jo. Já ho dám trošku jemněji schválně. A nebo ho dáme úplně divoce. Už je ale ošklivý, viď? Já používám většinou nějak takhle. A takový ty ploužáčky, hele, jo. K němu přidá třeba ještě hál. No tak teď jsem mal špatně, sakra. Chorus. Přijem tam hál, jo. Hál je taková jeskyně. Dá se dělat krátkej, dlouhej. Schválně ten hál. Tak to je hál. Když tam dáme echo, jo. Tak
jo. Nebo delay se tomu říká, prostě to opakuje, dá se nastavit, jak silně to má být slyšet, rychlost toho opakování, ta by měla souhlasit s rychlostí skladby. A dílka opakování může se opakovat jednou, dvakrát, čtyřikrát, desetkrát, že jo, to nekonečná. Pak tady mám třeba efekt akustické kytary. Španělka. Mělo by to připomínat akustickou kytaru, no. Bez toho. Teď tu mám distortion na sola, že jo. Je overdrive, ten je takový jemnější, spíš na takový to malinký nabuzení, no, zkusím. Je to takový jako overdrive. Když dáme distortion, to už bude takový šum slyšet. A na tyhle sola. Je dobrý si přidat echo, neboli delay. Thank you.
To je Distortion s echem, jo? Můžu tam ještě vrazit chorus do toho. Distortion s chorusem, s delayem. Se podíváme jinam, tady se vždycky vyjede 6 efektů do tady. Podíváme se na další. Metal, něco od metalu, jo. Přidaný ještě synth. Zkusíme to bez něj. Samotný ten synth, hele. Tady jaký chorus a delay. Už to spojit s tím synthem. Moc ta akordy není, spíš na jednu stranu jenom. Tak to
tomu, tomu říkají monosynt, tomuhle. Podívám se zase na něco jiného, tady třeba. Tak tady to má napodobovat Telecastra. Kompresor, jo, hele. Je dobrý na takový ty solíčka od country nějakýho, nebo country beatu, nebo amerického country, tam takhle škubuty. Jakoby usekává, že když škubeš za struny, tak nepustí tu to blume, jakoby vejš, zarazí ty špice. To slyší je takový otupělý, ale... Tohle dělá kompresor. Nějaký stereo chorus. Tady těch chorusů hodně a různý, jo. Phasery tu jsou taky, to je podobný. A tremolo je taky dobrý na něco. Samozřejmě se dá štrobat rychlost, že jo, hele. Tak na tyhle věci se používá tremolo. Co tu máme dál? Nějaký kombo. Já jsem tému asi nevypnul, ale jo. Je tu plno efektů, který napodobují různý komba, jo. Tady to je zrovna nějaký FD kombo. Taky štelovat, jo. Taky tupe.
Co tu ještě máme? To je nějaký přebuzovač Leat nazvaný. Že působí spíš jako hal. Ještě trošku uberu tady. Všelaký efekty tu jsou, no. Nějaký bend. To je nějaký DZ drive. Zajímavý ho tady.
tam tady ty efekty, ne? Tangery, ne? Záhoda. Druh phaseru. Vypnu to. Nějaký hál zase. Jakýsi kombo zase. Teda, ale krabičky mají lepší zvuk. To je skrém, co to je. S chorusem dohromady. Takže ale vrátím se k tomu, co já mám tady nastavení pro sebe. Protože nejpoužívanější efekty chorus, delay, hall, nějaký distortion nebo overdrive, těch zkreslovacích krabiček je strašně moc. Různý ty big move a boostry a všechno možný. Stejně si najdeš ten, který se ti nejvíc líbí a tam budeš používat. Chorus jeden, nějaký delay, nějaký hal. Na něco se hodí kompresor a ladičku, že jo, takhle máš nějaký ten pedálbohar, to je takový ten základ. Takže ještě jenom ty základní. Ten chorus tak jako hezky plave ten zvuk, takže na ty ploužáčky je to hezký. Echo, no. To solo to trochu vylepší. A když to už asi dám. S chorusem i. Takže
ale co bych ti ještě ukázal, no. Pamatuju si ten základ, si požívá nějaký pedálbord, tak taky záleží na pořadí, pozor, jo. Jako první bych dal ladičku, pak nějaký overdrive, distortio, nebo prostě ty zkreslovací krabičky. Asi až za to bych dal chorus a delay, jo. Tak nějak to seřadit. No to hraje i v obráceně, ale už to není to správně, jak to má být, no. Takže snad ti tohleto trošku pomohlo. Snad ti to trošku pomohlo, když tak ještě napiš, co bys ještě chtěl. Takže zatím ahoj.